nejenom dospěláci běhají v našem běžeckém klubu Prostě běž. Já jsem byl navštívit jednu takovou dětskou skupinu v Libereckém kraji v Bílém Potoce. Z běžeckého klubu Prostě běž a děti vám nebudu představovat jednotlivě, oni se představí sami. Já jsem Honzik. Já jsem Emelka. Já jsem Kristian. Já jsem Adam. Já jsem Terka. Já jsem Sabinka. Já jsem Míša. Já jsem Natálka. Já jsem Adrianka. Jsou úžasní, ale hlavně všichni poctivě běhají v běžecké skupince Prostě běž. Pojďme se podívat, co na to říká jejich pan ředitel malotřídky Bílého Potoka. Dá se tady běhat? Dá se tady běhat, je tady moc krásné okolí. Přijeďte, rádi vás tady uvidíme a užijete si to. Ale jsou tady ty kopečky a vy jste tady v mládí v podstatě běhal. To znamená, vy jste absolvent této školy, anebo jste někde z okolí? Já jsem absolvent této školy. Obecně děti, pohyb je pro ně přirozený, anebo se tak s tím trošku trápí? Je to... Ne, tak je to určitě přirozený. Takže konkurence počítačů není velká. No, tam řekl, že asi je. Děti končí v jakém ročníku? V páté třídě končí u nás. A odchází potom? Odchází do Hejnic, vedle do obce, tam je druhý stupeň. No takže znovu opět pojďme pozvat všechny na společný výběh tady v Bílém Potoce. Přijďte, určitě se vám tady bude líbit. Je to perla jizerský hor Bílý Potok. Velká gratulace i těm malým, i těm velkým. Velká gratulace na Liberecko, velká gratulace do Bílého Potoka a přichází léto a s ním, milé děti, rozhodně nepřestávejte běhat. Když můžete, běžte běhat. Běhejte i na táboře, i když bude třeba jako tady v Bruselu pršet. Prostě běž!